Velmi zajímavého kolegu mají od začátku školního roku ve svém kabinetě učitelé na Rychnovské základní škole Javornická. 31-letý Vašek Drnovský učí výtvarnou výchovu a dějepis. Ve volném čase výtvarník, sochař a archeolog. Hedka po studiích jsem začal pracovat na katedře archeologie v Hradci Králové. A s kolegy jsme připravovali a vytvořili expozici archoparku ve Všestarech. Ta už byla ve svém, svém závěru, to jako realizace. To tvůrčí činnosti. No a zatoužil jsem životě po změně a tady pod, pod Orličí, tady jsem zavítal do Rychnova. Výtvarka se s dějepisem hodně prolíná. Tady jsme například na hodině výtvarky šestých tříd. Právě probírají starověký Egypt a stejné téma mají i nakreslit. Ve skupinkách a na velké plátno. Tak je to pestrost v těch technikách. Skutečně se najít třeba pro každého z nich... A snažit se najít ten jeho osobitý, osobitý jako vyjadřovací prostředek, protože někomu jde více kresba, někomu více malba, někomu je daleko blížší prostorová tvorba. Takže zaměřit se na tu individualitu těch vyjadřovacích prostředků, jednotlivých žáků, to zcela určitě. A pracovat, pracovat se žákem, všímat si ho, motivovat. To je hodně důležité, aby to nebylo zonucení, protože to se výtvarná výchova příliš jako učit nedá. Baví mě, že jakože prostě tady děláme různé věci, co třeba na prvním stupni jsme nedělali, tak na druhém stupni to je takový jiný. A ještě jak máme u pana učitele i na dějepis, takže děláme třeba i věci do, dějepisů. Děvě, a tak všechno možný. Něco vyrábíme, třeba na Jarmark jsme dělali věci. A je to takový lepší, jako zábavnější. Je dobrá, zábavná, pan nám třeba ukáže jako z dějepisu, co, může, co třeba toto jiné školy nedělají, takovýhle plagáty. Takže jako myslím, že to bude dobrý. Chodby školy jsou plné originálních výtvorů. Mladší školáci postupně zvládají různé techniky. Ti starší už se učí základy perspektivy, odměřování nebo stínování, tedy vše, co se jim může hodit i v životě, třeba při studiu na technických školách. Výuka výtvarné výchovy vypadá, nebo snažím se to, aby byla pestrá, takže jednak žáci mají zavedené sešity, povídáme si o dějinách umění, k jednotlivým etapám, který jsme zrovna tvořili se šestkami pravěkou vesnici. Takže poté, co oni to slyší teoreticky, do toho sešitu si hodně i kreslí, aby si ty informace jakoby předávaly jinak než jenom textem. Takže tam kreslí a to potom se snaží zúročit při nějaké společné práci, kdy na to téma tvoří nějaké takto rozměrnější, rozměrnější plátna. V tomhle případě teda takovou palolitickou projeku jeskyni. Už dávno neplatí, že výtvarná výchova rovná se temperové barvy. Mladí učitelé dávají těmhle dříve nepopulárním předmětům nový směr a význam. Možná mezi dětmi na javornické základce Rostenový Picasso nebo Da Vinci.